tak dal jsem to já, nebo jako dotkl jsem se toho, takže, ale říkali jsme si prostě, je to jedno, komu to napsali nebo tak, hlavně, že tam spadlo. No. Jo, jako těžko říct, já fakt nevím z toho jeho pohledu, jestli to letělo brány nebo ne, já jsem jenom viděl prostě balón a bránu, tak jsem se snažil nějak tam dotrknout a jenom jsem to bohužel lízl, ale naštěstí to tam prostě skončilo, takže říkám, je to jedno, komu to napíšou nebo tak, hlavně, že to tam bylo. A jako, můžu s tím svědomím říct, že jsem se toho dotkl, ale jo, bavili jsme se, jak shodli jsme se, jak už jsem řekl, že to je jedno a že hlavně to tam bylo, ale první jsme se teda špatně pochopili, on si myslel, že jsem mu řekl, že jsem se toho nedotkl, já jsem mu teda říkal, že jsem se toho dotkl, ale je, takže prostě tak, no. Ten bod je prostě jako pro nás málo v naší situaci, my tady ty zápasy musíme vyhrávat, to je se soupeřema na stejné nebo podobné úrovně prostě jako jsme, my musíme doma ty výhry sbírat a v naší situaci prostě je bod málo, no samozřejmě ten k tomu průběhu, tím, že jsme ten gól dali až na konci, tak asi jo, ale bod je prostě pro nás málo. Tak bylo to od začátku takové bojovné utkání, prostě šlo vidět, že se hraje o hodně, že oba ty týmy nechcou udělat nějakou jako velkou chybu, nebo protože jste viděli, že padl vlastně jeden gól a jak dlouho to drželi, nebylo to nějakých že nebyla to žádná přestřelka prostě a nakonec se nám aspoň podařilo srovnat, ale jak už jsem řekl, prostě je ten bod pro nás málo. Tak měl jsem v posledním zápase na reprezentaci s Itálií, jsem měl nějak nakoplou nohu zápasu, měl jsem tam nějaký prosak nebo něco, musel jsem si na pár dní odpočinout, ale tenhle týden už jsem trénoval normálně naplno a byl jsem připravený. Tak já jsem hrál jenom teda ten první zápas, ten druhý zápas už jsem do něho se naskočil, takže tam už normálně počítám, že jsem tam byl prostě s týmem. A tak samozřejmě jako těžké to je, protože ty dva zápasy byly hrozné, to se prostě nám stávat nemůže, my jsme si to vyříkali, hodně jsme tady strávili jsme tady hodně času, rozebírali jsme to všechno a jak je do toho naskočit, no tak z minulé sezóny jsem zvyklý na to, že prostě hrajeme pod tlakem a musíme si s tím poradit.